Dámy a pánové, musím vám něco říct, normálně si na žádné služby, které jsou zdarma, nestěžu nebo tak něco, protože přeci jenom je to zdarma, ale když už někdo nabízí e-mail, tak je normální prostě to po půl roce neaktivity všechno smazat beznávratně. Hovořím o firmě Seznam.cz, protože já jsem tam měl starý e-mail, měl jsem tam uložené e-maily, ke kterým mám citovou hodnotu, protože mi tam něco ještě posílal děda můj, který už nežije. No a přihlásil jsem se tam včera, všechno bylo fuč, tak jsem napsal na technickou podporu, jestli to jde obnovit, nejde. Se tam ani se mnou moc, no tak prostě, jenom chci říct, že jsem kvůli toho fakt strašně hodně nasraný, protože proč to vůbec zmážou, jo, tady k toto, když už poskytují e-mail, tak ať to mají se vším všude, ne? Kdybych to věděl, že už nejsem u Seznamu, protože stejně ten jejich e-mail v poslední době úplně, on byl vždycky úplně na nic, jo. Takže tolik jenom k tomu, pokud tam máte e-mail, neříkám, ať jdete pryč, nebo to zaznáte nějak, nepoškodí mě, nebo to něco, když oni poškodili mě, takže by si to zasloužili, ale radši se nám přihlašujte, to je prostě mé nervy tady k toto, takže...